A bylo startováno. Cena autodopravilček s podporou úřadu městské části Brno Turany Steeple Chase čtvrté kategorie na 3200 metrů. Flicker tam ztratil několik délek krátce po startu. Mezitím koně absolvují první překážku. Živý plot na první pozici. Mary Jape s Marcelem Novákem následuje potom do Bary Sklouz, Dangdos a Terezian. Dále Cape Freedom té druhé polovině potom Prince of Lyra, Labote, Northern Fighter a Flickr. Oni mají za sebou živý plot u Tuřán. Za mě čeká anglický skok poprvé v tomto dostihu. Mary Jabe Hvoz, Popelka, Hanák s Jokem Marcelem Novákem jako první překonává poprvé v tomto dostihu anglický skok. Za ním dvojice Terezian a The Bar is Closed. Cave Freedom na čtvrté pozici. Tribunní skok. Na první pozici stále Mary J. Dangdos, druhý následuje The Bar Is Closed a Terezian. Na páté pozici Cape Freedom, Labote, Prince of Lyra, Northern Fighter a Flicker. Francouzský skok, to je další překážka na Steeplechase okruhu. Následovat bude Bullfinch. Mary J. stále na první pozici, Dangros s Jokem Janem Faltejskem na druhém místě, v tuto chvíli se na jeho úroveň dostává The Bar is Close, který se posouvá zhruba okrch na druhé místo, Cape Freedom na čtvrté pozici, Labote a Terezian. V tuto chvíli, v době, kdy koně po druhé v tomto dostu překonávají živý pod Utuřán, se nám to ta špička pole hodně vyrovnala. Northern Fighter, Prince of Lyra a s odstupem Flicker. Anglický skok, Mary Jape a drobně tam měla problémy Laboté na doskoku, ale naštěstí to obešlo bez pádu a i Laboté s Dominikou Baranou pokračuje v dostihu koně. Opět se představí před tribunami tribunní skok Mary Jape a Cape Freedom, Dangdos, The Bar is Closed, Labote, Terizian a Prince of Lyra. Trochu si polepšil Northern Fighter, který se posunul za vedoucí čtveřici na páté místo. Flicker stále cválá s odstupem za tou hlavní skupinkou. Francouzský skok. Bullfinch. Mary Dangdos, Northern Fighter, tam možná došlo k nějaké drobné kolizi. The Bar is Closed, Cape Freedom, dále Prince of Lyra a Flicker bude zadržen a dostih nám nedokončí na první pozici Mary dále Dangdos, Cape Freedom, The Bar is Closed, Northern Fighter a Prince of Lyra. Je to hodně vyrovnané. Potom s odstupem Laboté a s velkou ztrátou už Terezian. Anglický skok Cape Freedom v tuto chvíli na první pozici. Medicej se opět vrací zhruba o krk, možná o půl délky na první pozici. Cape Freedom a Jape, to je vedoucí dvojice, která točí do prostoru cílové rovinky mezi nimi Dangdos a Northern Fighter. Tak kdo to bude? MediJape, Cape Freedom, Northern Fighter. Kdo z této trojice nakonec vítězí? MediJape, Jape první na druhém místě. Cape Freedom, Northern Fighter, Dangdos, Prince of Lira a The Bar is close, slabote. A Terezian je posledním koněm, který nám dokončil dnešní pátý dosti.